Rukulí vám dámy, poklona pánové. Vítejte v Ušáku. Pohodlně se usaďte, právě začínáme. Máme opravdu olympijské vítězky mistryně světa z dětské kategorie. To jsou holky, kterým je 14 a v té ženské kategorii, podle mého soudu, jako krasobruslaře, jako muže, ještě nemají co dělat. A takový hod byl Tomáš Werner a z toho i Tomáš Werner čerpá potom jako trenér tu svoji zkušenost a vidí dobře ty chyby. A ty chyby nejenom, že vidí, ale byly mi ukázány. Pochopitelně, že ani v dnešním díle Ušáku nebude chybět domácí úkol, tedy krátké video, který host, který si přijde sednout do Ušáku, vytvoří předtím, než dorazí sem k nám. Tak se podívejte, co z toho tentokrát vylezlo. V rámci domácího úkolu pro Ušáka jsem měl natočit pár záběrů, jak trávím volný čas v létě. No, jak by ho mohl trávit krasobruslař jinak než v posteli. Ale ta postel samozřejmě není ledajaká, je to trpasličí postel a jsem na ledě. Tady v Třinci totiž akorát nacvičujeme, ano, s trpaslíky nacvičujeme, muzika Sněhurka. Snažil jsem se nahrát i nějaké záběry mimo led, ale pro ty, kteří to netušíte, krasobruslaři v létě tráví právě nejvíce času na ledě, neboť krasobruslenice nejlépe trénuje v létě. Autor domácího úkolu Tomáš Werner, vítám vás, Tomáši. Děkuji za přivítání v Ušáku, protože ten se mi extrémně hodí, neboť jsem přišel sice na letno ustrojen, ale tak trošku jako invalida. No ale to je tak, když si v létě stoupnete na led. Ovšem, jak jsem slyšel, ono to s ledem souvisí víceméně okrajově. Čutání do míče je v pánském podání rozcvička opravdu na každý výkon, jestli se bude jednat o skákání na krosových motorkách, nebo to bude plavecký závod, nebo to bude zrovna krasobruslařská show, tak ten fotbal k tomu patří. Mně se to bohužel teda stalo, když jsem ani nebyl na míči a někdo naplánoval z architektů jeden obrubník navíc, který já už jsem neviděl, a tak je z toho výron. No ale to ve chvíli, kdy připravujete muzikál na ledě, to asi žádná velká legrace není, že? Je pravda, že jsem musel nastoupit s hlubokým předklonem a velkou omluvou celému souboru, protože poslední den nácviků jsem vlastně s nimi už nemohl nacvičovat. I když jsem si myslel, že to do brusle ještě utáhnu a všechno bude v pořádku, tak pan doktor v Třinci, Tomáš Buzek, na dálku zdravím, děkuji za milé přijetí ošetření a za to, že mě nepohlavkoval za můj incident, tak se netvářil na to nějak tak přívětivě a řekl, že týden minimálně určitě do ortézy a potom se uvidí. Já jsem si vždycky říkal, jestli to máte jako hokejisti, kteří jdou bez ponožek do bruslí, protože mi to vždycky připadalo, že nohy musí potom hrozně trpět, ne? Hlavně hrozně smrdět. To je ta druhá věc. Já jsem chvilku zkoušel bruslit bez ponožek, dokonce mi to bylo i příjemné, měl jsem daleko větší cit, ale moje okolí, bezprostřední okolí, projevilo nevoli k mému novému přístupu ke krasobruslení a ani nakonec mě to nebylo úplně příjemné. Na ledě ano, mimo led už ne. Vy patříte k těm, kteří psali historii českého krasobruslení hodně dlouho. Mistr Evropy, stříbrný z mistrovství Evropy, bronzový. Máte toho za sebou hodně. Je něco, co byste třeba v té své dlouhé kariéře změnil, udělal jinak? Po bitvě každý generál. Určitě bych změnil několik věcí. Na druhou stranu, teď jsem se přerodil do formy, kdy jsem mimo funkcionaření, mimo nějakého svého podnikání, velmi hlavní činností je trenérská činnost. A v tomto ohledu bych neměnil nic, protože jsem si prošel obdobími, kdy jsem tápal, prošel jsem si obdobími, kdy jsem hledal novou pomoc. Obešel jsem spoustu, ne tak velké číslo, ale velmi, velmi kvalitní trenéry na své cestě a spoustu jsem se toho naučil. Takže bych neměnil. Možná jsem mohl být mistrem světa, ale možná bych se toho tolik nenaučil. Kdo byl podle vás v té vaší dlouhé kariéře tím vůbec nejlepším krasobruslařem? Já jsem dlouze hledal svůj vzor, potom jsem ho našel v Jevgeni Pluščenkovi. A dlouho jsem ho v něm viděl, ten jasný příklad. Nicméně si myslím, že s jeho odcházením z kariéry to bylo malinko komplikované a přestože jsme velmi dobří přátelé, tak rovnou říkám, že jsem nesouhlasil s tím jeho návratem na podruhé, na potřetí. Pak přišli další bruslaři, kteří se tak jako prolínali. Daisuke Takahashi, Japonec, který mě učaroval, do kterého jsem se tak jako správně bruslařsky zamiloval.
a obdivoval jsem ho natolik, že i když mě porážel, tak jsem mu to vůbec neměl za zlé, protože jsem opravdu viděl, že je daleko lepší než já. Vy jste byl krasobruslař, ale dneska po těch stadionech poletují takový motýly. Pořád někam skáčou, točí se ve vzduchu. A to krasobruslení jako takového? Málo. Dneska vlastně už je to hlavně o tom skákání. Mění se somatotyp krasobruslařů. Bruslaři jako je Plušenko, Žuber, Werner už nemají moc prostoru pro to, aby si zaskákali s, vlastně, nechci říct s dětmi, ale s dětskou váhou. My vlastně bychom se postavili na start. Brian, Žuber, Tomáš, Werner někdy kolem 72 kg závodní váhy a Yuzuru Hanyu, dvojnásobný olympijský vítěz, skvělý bruslař, fantastický sportovec, se svými ale 56 kg. Už se dokonce přemýšlelo o tom, byl tam takový kacířský nápad, že by se krasobruslení přepočítávalo na výšku a váhu. A nějakým koeficientem by se násobily výsledky, ale nakonec to neprošlo. Myslím si, že by to ubralo na kráse toho sportu. Nicméně Mezinárodní unie se asi bude muset ještě zamyslet nad tím, jak malinko skorigovat třeba zrovna kategorie žen, kdy máme opravdu olympijské vítězky mistryně světa z dětské kategorie. To jsou holky, kterým je 14 a v té ženské kategorii, podle mého soudu, jako krasobruslaře, jako muže, ještě nemají co dělat. Ono to krasobruslení pro mě vždycky bylo trošku záhadné a já mu v jedné věci nikdy nepřišel na chuť, aspoň tedy v těch starších dobách, rozhodčí. Protože jsem kolikrát slyšel i větu, on sice zajel dobře, ale ještě je mladý, ještě si musí počkat. V dnešní době se to vlastně obrátilo. Dneska by mohl někdo zajet a rozhodčí by naopak řekli, ten už je starý, to už nemusíme pomáhat, ten už je na odchodu. Bylo to tak dlouhá léta, že opravdu člověk musel být dobrý a musel si vystát tu frontu, než se dostane na ten piedestal. Takže bruslení je a vždycky bude subjektivní sport. O tom, že se rozhodčí dokážou na něčem dohodnout, není pochyb, ale to máme v každém dalším sportu. Kondice v krasobruslení je jiná než v ostatních sportech. My nejsme čistě vytrvalostní nebo čistě výbušný sport. Naše závodní programy trvají kolem 4 minut, ten seniorský mužský 4,5 minuty. A v tom programu během půl minuty, 20 vteřin, nastoupáme na maximální tepovou frekvenci nebo 95% své tepové frekvence, ve které se trváme. A ono to tak nevypadá. Přes ten hudební doprovod, který se trošku zvolní a zmírní, tak vlastně to tělo šlape naplno. A někde na Karlově univerzitě v zaprášeném rohu knihovny leží moje bakalářská práce na téma tepových frekvencí při krasobruslařském výkonu. A málem jsem dostal za 3 při obhajobě, nebo ten posudek přišel zpátky na moji bakalářskou práci, že by se nezdá věrohodná, ale já jsem potom dokázal všemi materiály, které jsem nazbíral během své činnosti a během studia, takže jsem dokázal, že ta tepová frekvence je opravdu na velmi vysoké úrovni po celé ty 4,5 minuty a to potom překvapilo i moje přednášející. Dojížděl jste někdy volnou jízdu v takovém tom stavu, že už jste moc nevěděl, kde jste, černo před očima a říkal jste si posledních 30 vteřin, to už nedám? To se úplně nestalo, že bych měl černo před očima, ale stalo se, že jsem koukal na své vlastní nohy, které se nechtěly hýbat, tak jak ten mozek velel. A opravdu jsem dával přímé povely a rozkazy, aby jeli hudby, nohy do hudby. Ono to nešlo. Ono to nešlo, oni se prostě zastavili a už měli, jak se říká, dost. Vy jste to taky jeden čas docela schytal od médií. Teď narážím na návštěvu Severní Koreji, už je to pár let. A jak to hodnotíte zpětně, že jste se tam vydal do tohoto pro nás hodně tajemného kusu světa? Já jsem v Severní Koreji byl dvakrát. Jednou jako 14-letý klučina, který tam letěl na závod, kde jsme byli pozváni přes oficiální federace jako spřátelená země Severní Koreji, jinak bychom tu pozvánku nedostali. Byl to obrovský zážitek, neskutečná atmosféra, podíval jsem se do světa, kam se normální člověk nepodívá. A po 10 letech přišla nabídka podívat se tam po boku dalších hvězd, které nebudu jmenovat, abych je netahal sebou do té kauzy, ale velkých zvučních men krasobruslení, abych se tam podíval na exibiční vystoupení, které se koná v rámci sportovního festivalu. Nabídku jsem přijal, nerozmýšlel jsem o tom dvakrát, v Koreji už jsem byl, nemyslel jsem si, že činím něco špatně, a tak jsem vyrazil. No a ta smršť, která se potom strhla, asi nestála nakonec za tu moji zkušenost. Nestálo to za to tam jezdit po druhé. Nicméně všichni ty chytří lidé, kteří ke mně potom hovořili a kritizovali mě, měli tu samou možnost, protože byli informováni o té cestě. To byla normální oficiální cesta. My promluvili do duše nebo říct, Tome,
možná by to nebylo dobré z toho a z toho a z toho důvodu a ve svých 23 letech ještě nevnímáš, nebo 4 letech nevnímáš dopady svého jednání. Já jsem je nevnímal, nevnímal jsem je, že jsou tak strašné. Asi bych možná dneska rozmýšlel jinak. Nicméně v těch 24 letech jsem tam jel na další zážitek, na další podívanou do světa, do kterého se člověk jen tak nepodívá. Z vás se stává kolega novinář, nebo už se stal? Pracoval jste v tomhletom ranku už pro Olympijský výbor, teď pracujete pro Seznam TV. Jaké to bylo poprvé se posadit, ne sem, ale sem? Bylo to úplně poprvé, to bylo jednoduché, protože mě všichni brali jako sportovce, který si sednul na křeslo moderátora a hold, něco z toho bude. Další usazení už byly složitější a když přišla nabídka z televize Seznam, tak jsem byl zprvu nadšen. Polichotilo mě, že se někomu líbila moje práce během olympiády i komentování v České televizi. Na druhou stranu teď přišel ten závazek toho dostát těch očekávání. A už přišly přípravy, už přišla nervozita, přišel výběr hostů, výběr témat. A teď jsem nevěděl, do jaké míry můžu být přátelský ke svým hostům a do jaké míry do nich musím trošku šťouchnout, a aby to nevypadalo, že si zvu jenom své kamarády a budeme si povídat o příjemných věcech. A to jsou věci, kterým se ještě musím naučit. Jsem začínající moderátor, baví mě to, baví mě vybírat si svoje témata, svoje hosty, nicméně ještě mám před sebou dlouhou cestu, abych byl potom třeba zajímavý pro daleko širší publikum než zatím to úzké sportovní. A je to adrenalin? Srovnatelný s krasobruslením? Dokonce se musím přiznat, že než jsem dělal první rozhovor na televizi Seznam s Lukášem Krpálkem, tak jsem si musel dát jedno velký pivo. Jinak bych se možná neuklidnil. Byla to zodpovědnost mít Lukáše na křesle vedle mne. Po tom, co si absolvoval martýrium po olympijských hrách, olympijský vítěz byl snad ve všech médiích a myslím, že se mu život otočil úplně na ruby a možná ani nechtěl. Já jsem využil takovou lest a šel jsem si s ním zahrát hokej. A tak jsem ho nalákal do svého pořadu. A jak ho hraje? Hraje ho výborně, ale zjistil jsem, že čím dále postupujeme v tom zápase, tím urputněji hraje. A pak už jsem se k němu nechtěl přiblížit blíže než na 2,5 metru, kam on dosáhne těmi dlouhýma rukama. Malí fotbalisti by měli mít třeba jeden den v týdnu trénink čistě atletický, naučit se běhat, protože tvrdím, že 95% fotbalistů neumí běhat. Já teda mezi ně patřím, pochopitelně. Je to až pozoruhodný, jak vlastně, když fotbal se skládá jako víceméně, teď nechci říct, jak moc, ale třeba ze 70% opravdu z té atletické složky a potom jsou tam ty schopnosti na míči, že ho někdo podcení, tu atletickou přípravu. To se třeba v krasobruslení neděje. My máme jasně stanoven, kolik člověk musí otrénovat u baletní tyče, kolik odtancovat a kolik strávit z té posilovně a s jakými závažími tak, aby to působilo nejlépe v tom sportovním výkonu. A u těch fotbalistů bych se potom divil, proč by neměli mít jeden atletiky, proč by se neměli zaměřit na něco jiného, proč by neměli posílit tu techniku, která se dá naučit. Bylo něco na tréninku krasobruslařském, co vám fakt nevonělo, co jste nenáviděl? Krom toho prvního ranního vstávání, ještě když jsem kdysi dávno začínal jako malý kluk v Českých Budějovicích, tak mi potom samozřejmě nevoněl balet. A to byla pro mě muka dodržovat rytmus, takt a ještě k tomu zvedat nohy nahoru. A ono bez, myslím tím, výše než na 90 stupňů. Ale bez toho ten ladní pohyb prostě není úplně možný. A teď neříkám, že každý krasobruslař by měl být ženštilý, ale tu ladnost pohybu ten sport vyžaduje. Takže tam najít nějakou tu balanc. Ale přes ty léta té baletní průpravy jsem se dostal k tomu, že jsem nakonec ten balet měl rád. Nepředstavujte si mě teď, že bych v elastiákách běhal po tělocvičně, ale přišel jsem normálně v šortkách, tričku, které jsem si zakasal teda podle instrukcí. Měl jsem baletní cvičky a potom už jsem ten pohyb studoval, díval jsem se do zrcadla, tak abych věděl, co divák vidí. Abych neměl já tu představu, že jsem nádherný a potom ten divák vidí tu tragédii. Takže tu tragédii jsem viděl rovnou v baletním sále a snažil jsem se ji změnit. A jak vůbec krasobruslaři se vyrovnali s tím, a vy jste to tady trošku naznačil už, že spousta diváků kouká na váš sport jako sport pro trošku zženštilé pány, kteří se chtějí předvést, co umějí se svým tělem? Já vlastně, když jsem byl součástí toho sportu, tak jsem to vůbec nechápal. Byl to můj svět, vůbec jsem neviděl to na ten pohled, který může být malinko jiný než můj vlastní.
Teď to malinko začínám chápat. Určitě pro krasobruslení je třeba mít nějaké vlohy, nějaký hudební cit, je potřeba mít vůbec v sobě zabudované cit pro estetično. A v tom případě, jestli tohle to někdo bere jako zženštilost, tak ano, tak je to pro zženštilé typy mužů. Určitě tam nebude mít Herkula na ledě. Nicméně máme sportovní dvojice, kde ty kluci, kteří zvedají holky nad hlavu, a kdyby jim to někdo řekl v hospodě po třetím pivu, tak si myslím, že by radši rychle bral nohy na ramena. Já když si vzpomínám na vaše závody, tak někdy bylo z mého pohledu hodně patrné, že jedna věc je umět a druhá věc je umět to prodat. Umět to dneska umí spoustu lidí, to je pravda. A umět prodat už dneska umí více lidí, protože více lidí začalo spravovat svoje myšlení stejně tak, jako spravují svoje tělo. A přišli na to, že když před závodním dnem nedokážou spát déle než 3 hodiny, tak to tělo nebude fungovat úplně správně. Přišli na to, že potýkat se se svými démony den závodu taky není úplně v pořádku, že je třeba na nich pracovat ještě před startem nebo před samotnou sezónou a v průběhu sezóny, tak ta výkonnost roste. Ale opravdu za mé éry umět a prodat byly dvě rozdílné věci a hovoří za to i moje výsledková listina těch úspěchů, neúspěchů. A já jsem dokázal jeden rok být na mistrovství světa 4., druhý rok sahat po medaili, nakonec skončit 17. Moji fanoušci asi trpěli, někteří mě za to proklínali, ale takový hold byl Tomáš Werner a z toho i Tomáš Werner čerpá potom jako trenér tu svoji zkušenost a vidí dobře ty chyby. A ty chyby nejenom, že je vidí, ale byly mi ukázány i profesionály. A dokážete si ještě vzpomenout, co vám vlastně letělo hlavou ve chvíli, kdy jste měl 30 vteřin do začátku volné jízdy a byl jste v souboji o medaile, ať už na evropském nebo na světovém šampionátu, na olympiádě? To si dokážu vybavit hned. Zaprvé mi to přišlo absolutně nereálné. Zaprvé jsem si v tu chvíli říkal, jestli jsem to pořád já, jestli je to opravdu moje pozice výchozí na ten medailový útok. Pak jsem si říkal, že to stejně nemůže dopadnout, protože žádný Čech už tak vysoko dlouho nebyl. To není možné, abych se tam dostal. Za třetí jsem si říkal, že vlastně, když dokážu pozbírat všechny body, tak to v klidu zvládnu. Na druhou stranu, v tréninku jsem ty všechny body sbíral. Ale proč by to mělo být v závodě? Proč by ta cesta měla být tak snadná? Jak můžu počítat s tím, že teď se to povede? Teď přece bych na to měl čekat ještě dalších 10 let. Potom jsem si ještě vzpomněl také, že za mantinelem stojí dva moji trenéři, jeden choreograf, že ty do toho vlili do mého výkonu spoustu práce, moje rodiče spoustu peněz. A potom už byli partneři, kteří mě podporovali. Takže ta zodpovědnost byla obrovská. To tam v tu chvíli nemá co dělat. V tu chvíli to má být o sportu, o radosti. O tom, že ten sportovní výkon, když ho podává člověk v radosti, je ten nejlepší možný. Trošku autopilot. Autopilot je ideální scénář, kdy opravdu tady už se neplete to vyšší myšlení a nechá to na tom natrénovaném a vlastně ten mozek nezdržuje to tělo od toho, co má dělat. Mistr Evropy, a už je to pár let, to je pravda, v Záhřebu, ale přece asi zůstanou v hlavě krásné vzpomínky a vracím se k tomu, o čem tady byla řeč. Když vystoupáte na stupeň pro evropského šampiona, tak si přece už musíte říct, já to fakt docela asi umím. To je zrovna jeden z momentů v mojí kariéře, kde jsem udělal obrovskou chybu. Když jsem stoupal na ty stupinky na mistrovství Evropy, byl jsem dojatý, koukal jsem se na svůj trenérský tým, byl jsem dojatý i za ně a vůbec jsem to nějak úplně neprožíval, takže by to byl výsledek, ke kterému se třeba už nikdy nevrátím, co se nakonec potvrdilo. A místo toho jsem koukal už na další mety. Koukal jsem, pojďme vyhrát mistrovství světa, pojďme vyhrát olympijské hry. A vůbec jsem nedožil vlastně tady tu euforii, tady ten pocit, který by možná ve mně utvrdil. Ano, Tomáši, máš schopnosti, máš dovednosti, můžeš. A já jsem vlastně už koukal za roh, co bych jako vyhrál dalšího, většího, lepšího. A vlastně jsem si neužil ten moment, který by mi možná hrál na srdci ještě další rok a poháněl by můj trénink. Tak já vám budu přát do budoucna, ať si užijete všechno, co děláte, ať se vám daří ve všech možných profesích, které zvládáte. Já, abych použil vaše slovo, já jsem si rozhovor tady s vámi užil. Takže děkuji za návštěvu. Já děkuji za pozvání. Tohle byl doposavat poslední díl Ušáku. Pokud chcete vědět, kdo se do mého milovaného křesla ponoří příště, tak odebírejte tento kanál na YouTube. Tuto cestu bych vám doporučil tak jako tak. A taky se můžete podívat na Facebook anebo na Twitter a jestli si chcete popovídat, tak vám nabízím hashtag Ušák Talkshow.
Mějte se fajn.